Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Dneska si zajdeme uh, nakupovat do bazaru, protože jinak se k tomu dostanu potom až v pondělí a já to prostě nevydržím. Takže se omlouvám zase za hlas. Tak a v dnešním videjku zdravím Tory, Maky, Sofí, Marťánka a Káju. No, a dneska teda budou přírůstky do mé německé stáje. A uh, uvidím podle toho, jak se rozhodnu, by byly ještě, když tak, přírůstky do uh, stájek k Manuele. Ale to ještě uvidím. Každopádně, tady na tomhle účtě ještě nemám morgánka. Takže bych chtěla alespoň jednoho morgánka. A já teda uh, mám na Manuele tady z toho, který je fakt nádherný. Ale uh, líbí se mi hrozně i tenhle. Protože potom se mi líbí ještě i tenhle, ten, ale tam ten světlej se mi líbí teda mnohem víc. Tenhle taky není vůbec ošklivej, ale, ale strašně se mi líbí tenhle. Mně se hrozně líbí i vlastně takhle v té v fjordí hřívě. Ale když já nemám ještě ani jednoho. A líbí se mi i ta základní, takže si tady toho asi nechám v téhle. A pokud si koupím ještě nějakého dalšího, tak toho bych dala potom uh, s, tou, s tou fjordí. Protože tady v tom vidím spíš holčičku a tu fjordí hřívu bych dala spíš hřebečkově, takže uh, bereme tu z Já jsem viděla nějaký jména v německé skupině. A tam teda se mi teď za, zalíbilo jméno Jambí. Což je takový takový srandovní, úplně bych jsem se asi nekoukala na ten význam, spíš na to, jak mi to zní. A teda Jambi jede domů. Ježi, ona zase startuje jako motorka, podívejte se na ní. Ona má zase. Uh, prozatím stačí, protože uh, já chci hodně koníků tamhle až úplně vpravo, uh, takže bych to zatím takhle nechala. Každopádně. Lipicánky, Lipicánka by jsem si koupala tak jednoho. Tenhle se mi hrozně líbí. A kdyby jsem si měla vybrat jakože z grušáku mezi tímhle a tímhle, tak asi vyhraje teďkon tenhle možná. Ale nevím, zda tohle. Já se podívám na Fjord hřívu na tom hnědém koni a uh, se sedí víc, protože mu vyniká ta černá hříva. Years later. to je pěkné, tak já si vezmu asi tohle. Tady se ještě podívám na ostatní. Toto taky není vůbec špatný. Tak vyhraje asi tenhle ten koník. Protože tady toho si chci asi jednoho dne koupit o, uh, peršíka zase. A teď teda, co k němu zajméno. jméno. No, uh, takže... Takže, takže, takže... Uh, nakonec teda uh, jsem vygenerovala jméno Time a uh, nevěděla jsem, jak to jakoby dát do holčičího, nebo zkoušela jsem to dát jako do holčičího, jestli to vůbec vyberu to Time, nebo ne. A uh, zkoušela jsem teda tam najít uh, Ačko ve druhém jméně, protože timea, byla jedna slečna, se kterou jsme se znali v Itálii. Byla teda z Bulharska, myslím. A mi se strašně líbilo její jméno vždycky. Ale Ačko ve druhém jméně není, takže jsem tam dala Y. -ko. A bylo to teda tajmy. tajmy. jede teda domů za marcipánkem. Doufám, že se jí nebude kouřit odkopit jako... A hele, Tajmy jede v klidu. Já bych teď trošičku to frísáčka přeskočila, ačkoliv na tomto účtě kromě magických nemám ani jednoho. Ale tady mě teď volají uh, Belgici. Na slavy uh, pro Belgika čekám strašně dlouho, protože je to plamenok, který je krásný. Samozřejmě teď mám mnohem radši Holandiany protože jsou to stejný, je to takový stejný model uh, s tím, že jako bonus mají ty speciály, což uh, Belgik chudáček nemá. Uh, já vždycky, když třeba stojím na šampu, tak si ráda mačkám ten mezerník jako chám se tím speciálem. Takže to mě u tady toho koníka mrzí. A tam tento má jako bonus. Plus má ještě jako delší plus navíc, na rozdíl od Belgika, to vzepnutí, protože u Belgika se mi moc nelíbí. A zatímco Holanděna ho Lantianu má naprosto dokonalý. <laughs> Takže, a samozřejmě i ten e, rychlej stop, jo, má to, má, má hezčí. Ale furt je to můj miláček, furt je to prostě nádherný, propracovaný kůň. A já je prostě chci všechny. Jenom teďko nevím, zda je chci mít všechny hned teď, protože potom, když vychází pokračování ze stáje, tak je tam moc za sebou koní. Už jsem si toho všimla u Magických teďkon a je to video takový prostě nudný, nezáživný pro mě, protože je to moc stejný kůň akorát se mění barva. Takže já teď vůbec nevím, zda to chci takhle to. Nebo si chci koupit jenom pár a potom si počkat jakoby na další slavy. Nicméně, určitě chci tohohle z toho krasavce. Tečkon, hned v tuto chvíli, prostě okamžitě, jako to vůbec <laughs> bez diskuze. A asi bych v něm viděla hřebečka spíš než holčičku. Tento koník by se možná mohl jmenovat chaos. Opravdu cha žádného koníka s jménem chaos nemám, takže chaos jede domů. A Ježíš počkat ještě moment, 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 moment. ale možná bych mu brala přece jenom tuhle já mu dám tuto, tu člověče, ta vypadá jako docela dobře. Tak, a ono mi to zmizlo, já se z toho to... Tak, chaos je stejně zuřivej a koří se mu odkopit. Teď teda, mně se docela líbí tady ten koník a já teď fakt nevím, tenhle ten je taky strašný. Je pravda, že tady to zbarvení se mi strašně líbí u těch, uh, těch hanover, to jsou myslím, a uh, ne, traken, traken to je. A tady tady trakéna nemám. Já jsem si tady to na Manuela nekupovala, protože tam mám tohle trakéna. Ale tady ho nemám, takže pojďme si koupit tohohle z toho. A já vůbec nevím. A já vím, ne, jo, já vím, jak to bude. Um, bude to, bude to, bude to jednoduše, protože Klaudíka mám na Manuele přesně v tom, tom zbarvení uh, toho, toho trakéna a je pojmenovaný podle vlastně... No, trakéni jsou dobří skokani, tenkrát jsem četla někde, takže jsem ho chtěla dát jako něco s jumperem. A protože jsem milovník filmu, uh, jak vycvičit draka. A Cloud Jumper byl ten, ten, ten obrovitánský dráček s těma čtyřma křídlama té maminy, toho škyťáka. Tak... Uh, dostal tady to jméno teda, no. A, a, bude to teda takhle Klaudík. A pojede domů asi v týle hřívě a já si potom možná, až ho budu trénovat a uznám za vhodný. Teď no fakt nevím v tuto chvíli, kterou bych mu dala. Takže potom, až na ní budu mít chuť ho trénovat. Ten je taky zuřivý, koukám. Je mám hrozné dilema. Pojďme si koupit tuto tu kravíčku. Která by se mohla jmenovat? Mohl by to být Počkat, já vím, bude to hřebeček. Bude to hřebeček. Ježíš mě, mě nepíše klávesnice. je jsem debil. Já jsem to psala do toho prázdného jména. Bude to Robin Hoof. Uh, protože já nevím, já, já to v něm, to jméno trošku vidím v tom lese, jak na něm sedí nějaký jako lůčišník. <laughs> takže, takže Robin Hoof uh, jede, uh, mám všechno dobře, asi jede domů. Ježíš, Maria, tam se mačkají tři zvířata. To už vypadá ale jako natýrání, tohle. Ta líška, jak chudák, kouká tím jedním vokem No a tady ty se tu má jak prasata v žitě. A tady ty jsou tady prostě umáčknutí. Teď si půjdeme koupit mazlíčky. A rozhodně potřebuju tohohle. To je jako bez debaty. Určitě se mi strašně líbí tenhle, ten, ten modrý, takovej, zmrzlej. Kurč, kurč, určitě. jo, jasně, ty vole, určitě se mi líbí tenhle ten, kurčitě, bože, tak a teď tady jsou takhle, když si vezmu mezi těma, a teď ten s tím srdíčkem, no tak ty pojď, ty jdeš, ty vole, <laughs> když si vezmu rozdíl mezi tady těma dvouma, tak uh, mně se víc líbí, mně se víc líbí ten s těma flíčkama, já jsem zvědavá jak to budu nosit všechno, a to samé z těchhle těch dvou, ten se mi taky líbí víc ten s flíčkama. A potom se mi líbí i tenhle. Vynecháme to chviličku, vrátíme se k koním. A teď bych řekla Babura, jenže on mi tu nemá jakoby kdo radit. Počkat, zavolám Danielku. Darísku, potřebuji pomoc, poradit, vybrat koníka. Ahoj. <laughs> tak, buď, buď tady toho koníka. Jo, takovýhle hezký hnědej s černou hřívou. Nebo takovýhohle, takovýhohle uh, broskvičkovýho nebo takovýhohle grošáčka, anebo takovýhohle broskvičkovýho s bílou hřívou. Tady ten má černou, tam je ten má bílou. Asi grošáka. Grošáka? Jo. Tak jo, děkuju. jo, myslela jsem si, že tady už mu nemám. moonshine, Pane bože. Tak, teď jsem teda ještě tady čechrovala za jménama, zkoušela jsem, jestli už mám koně se jménem Moon a nebo Moonshine, protože když máte na jednom účtě přes 150 koní a na druhém skoro 200 koní, tak už se vám to začne pomaličku, no prostě začnete pomalu zapomínat, co kde máte. <laughs> A uh, potom tady jsem viděla, že Moonshine tady mám, tak jsem uh, mě napadlo dát jakože dopředu Silver a k tomu ještě potom něco vybrat. Ale když koukám na to Silver Shine, tak uh, mu to asi dám, i když teda nemám ráda ty dvou slovní jména, tak ten Silver Shine se mi uh, dost líbí. Uh, bude to teda nakonec klisna, protože Silver Shine uh, mi zní spíš jít na klisnu a jde mi jí koupit. Tak a víte co, pojďme si koupit frýsáčka. já si vezmu za tady len z toho hnědýho. Bude to teda, bude to zase klisna tentokrát. A bude to, bude to čoklit. Bude to čokoládka. Takže čoklit jede domů. A aby čoklit nebyla doma úplně sama, tak jí koupím ještě takhle toho flekáčka a asi spíš tohohle flekáčka, Ukažte tohle. určitě změním hřívu, protože chci tu jejich speciální. A uvidím, jestli se mi to víc hodí k tomuhle. Nebo k tomuhle. Tady si myslím, že to líp vynikne. Moment. Jo tady si myslím, že to víc vynikne, protože vlastně ty konce má bílý a tady vlastně má hodně tý bílý, takže to spíš splývá. Takže to vezmu asi tady, ačkoliv teda tady to taky splývá, na no tady té straně to hezky vyniká. A to bude teda hřebeček a vůbec netuším, jaký to bude jméno. Teď jsem našla naprosto úžasnou kombinaci. Prostě pošli. <laughs> I když to zní strašně pitomně. Tak já mu to asi nechám. Tak, uh, teď jsem teda uh, dala do druhého jména Warrior a přemýšlela jsem, co dát do prvního jména. A uh, nějak prostě mi ujela myš a klikla jsem zároveň a kliklo mi to na storm. Takže já mu asi nechám takhle Storm Warrior. Protože prostě frísáčci, že jo, byli váleční koně. Doufám, že jste všichni viděli uh, frísáčky z jorvických koní ze série. A kdo ne, tak šupejte se tam podívat. <laughs> A dáme mu teda bude, to, teda, bude to warrior, takže kupujeme koníka. No a dnešní nakupovačku takhle z koní a z mazlíčků bych ukončila. Tak, prohlídneme si po pořadě, co mi chybí tady. Asi jenom zkontroluju, jestli tu není něco, co tu bylo minule a já jsem si to odmítla koupit, protože se mi to třeba tenkrát nelíbilo a teďko najednou na to změním názor. Ale spíš to vypadá, že tady asi, asi nic. A tady, hele, tady je něco. Tady je něco, co já nemám. Počkej, tady je toho víc, co nemám. Ale asi si vezmu tuhle protože ta se mi celkem líbí. Asi možná ještě vezmu tady tu, ta má stříbrný ty, pře, ty, ty, ty přesky. Tak, o, asi asi na to prdím, asi na to prdím. Tady mašličky mám, tady, tady tu nemám, tu beru. A podíváme se ještě semka, protože tady jsou kamašky. Tyjo, já to nemám kam dávat do protínka. Ježíš tady toho je mnohem víc. No já fakt. Oh. Tady to se mi líbí. Tyhle ty jo. Tlen A teď asi si vezmu tyhle. Jo, aha. Tak jsem zpět, který jsem říkala tyhle. Tyhle chci, určitě chci tadyhle ty barevný, protože ty A se mi líbí. Uh. Tyhle ty se mi barevně líbí, protože jsou takový, takový pastelový, nejsou takový žádný křiklavý, svítivý příšernosti. Asi si vezmu ještě tyhle, protože ty se mi líbí a líbí se mi i tyhle. To se bude hodit k nějakému džínovému setu, nebo prostě k setu s džínama. Taštičky mám. A mě jako by celkem mrzí, že mám jenom jednoho toho morgánka, že je nemám do páru, ale já fakt ne. Že bych mu vzala tohohle. A nebo tohohle. No, oh, to je bobik bobik. Co tu ještě? Jo, já ho vezmu, hele, já ho vezmu, protože... A teď nevím, jestli jsem nedala tady len z tu hřívu tam tomu. Druid. Druida nemám, koukám. Takže druidík jede domů. A to stačí, to stačí, ať mám ještě když tak nějaký starkony na něco, co třeba přijde. Tak to by bylo z dnešní nakupovačky všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Napište schválně, který koník se vám líbí nejvíc, kterého si kupujete nebo kterého byste si, kterého si plánujete koupit třeba. Já děkuji za zhlédnutí. Samozřejmě, pokud se vám video líbilo, budu ráda, když dáte vidět lajkem a komentářem. Pokud ještě nemáte odběr, budu ráda, když mě podpoříte odběrem. A já se s váma loučím, mějte se krásně. Ahoj!